No, zápas se nám povedl, dali jsme rychlej gól, takže jsme měli dobrý nástup, což jsme ne, že bychom to očekávali, přáli jsme si to. A pak se mi zdáli Francouzi takový, že byli ne zaskočený, ale spíš prostě, že měli z nás velký respekt, čeho jsme dokázali využít. A vlastně ten zápas jsme vyhráli. Tak určitě jsme chtěli začít dobře, my jsme se na to připravovali, máme tady kluky, co hrajou ve Francii, takže jsme i věděli, že asi na nás budou chtít vlítnout Francouzi, že prostě to malý hřiště jim bude vyhovovat víc než nám. Ale myslím si, že tím, že jsme vlastně včera hráli přátelák s Italama, že jsme si na to docela zvykli, že už jsme nebyli tak překvapení jako včera a byli jsme připravení velice dobře. Myslím si, že jsme byli určitě lepší než Francouzi ze začátku. A krom druhého poločasu, kdy Francouzi zatlačili, si myslím, že jsme byli lepší celý zápas. Máme tady mladý manšaft, starší kluci si na to zvyknou, jsou na to zvyklí, hrajou na menším celý rok, ale ty mladí kluci hrajou na velkém hřišti a pro ně je to fakt skok prostě na tady to mrňavý. Ty hráči jsou všude blízko, jinak se na tom bruslí, není čas dlouho rozjíždět. Takže my si myslíme, že vlastně jenom na ten zvyk na té ploše, hokejisty tady máme výborný, jo, ale takže zápas od zápasu si myslím, že to půjde ještě nahoru ten výkon. První linea hraje výborně, kluci jsou se vznají, prostě hrajou spolu poslepu, ale i druhá, třetí linea hrajou velice dobře, prostě dneska si to odmákli, měli svoje šance a to samé, co k té ploše, hrajou spolu třetí zápas, pár tréninků, jako zvykají si na sebe a věříme, že to bude lepší a lepší. Určitě to odmákli všichni. Já jsem na ně dneska koukal, hrajeme s Lotyšskem zítra oproti vlastně Loňsku, před Loňsku, kdy jezdili, dá se říct, ne na výlet, ale prostě jezdili v takovém tom počtu, co nejnižším a nějak to odehráli. Tak letos přivezli samý hokejisty, je jich dost. Mělo by na ně platit to, co dneska na Francii, že prostě se budeme pohybovat. Jo, nejsou tak pevní na těch bruslích jako my, ale jsou to velký, silný chlapi s výbornou střelou, takže se budeme muset hejbat kolem nich, prostě vůbec je nenechat střílet. Asi to bylo určitě překvapení, že Švýcaři byli považovaní za favority, ale prostě Švýcaři nedali během prvních 5-7 minut góla, kdy svoje šance měli a pak podle mě úplně zbytečně se zatáhli do čtverce a Lotyšové prostě to potestali. Dostávali se do svých šancí a ty góly dali na rozdíl Švýcarů. Určitě to nebylo náhoda, prostě druhou půlku byli Lotyši určitě lepší.